Takže zdravím všechny příznivce rybaření na hry Fishing Planet. Já vlastně pokračuju tam, kde jsem minulý díl skončil. V minulém dílu jsme teda byli v New Yorku, chytali jsme tam ty vtiky. Já jsem tam teda ještě potom zůstal chvíli, jednou jsem přetočil, dostal jsem se vlastně na 10. level, což nám bohatě stačí, aby jsme teda mohli jít na ty sandáty, což je vlastně náš úkol takovej, no, tam je to ryba, která je vzácnější mnohem, je taky za ní mnohem víc. Je to ryba, která teda není jenom tady, ale potom se vyskytuje i vlastně na dalších revírech. A myslím, že i nějaký turnaje na ní byly, takže i ty lidi jako vám už tady moc neporadí, když se zeptáte, nebo trošku matou, protože je to díky těm turnajům si to každý takový ten svůj nejlepší fígl většinou tají. Jo, takže, ale já co vím, to vám řeknu, mě to, já na turnaje nechodím, takže to je jedno. Ještě než teda začnu, tak bych chtěl teda, ještě jsem zapomněl už minulý díl poděkovat teda, že se na mě díváte, dostal jsem kopeny, dostal se tam i nějaký lajky. Tím bych chtěl teda poděkovat hlavně Janzovi, který mi tady k té hře přivedl vlastně, pak jsme spolu natáčeli, že teda mě to trošku zpropagoval na Facebooku a to jsme kamarádi, jsme spolu hrávali i Ark, že jo, kdysi, takže za to hrozně moc děkuju. Jsme domluvení, že spolu budeme točit tady to vaření, jeho to taky hrozně baví, mě to taky chytlo znova teďko od začátku, co jsem začal, takže teď má nějaký technický problémy, psal, ale snad teda už jsme byli domluvení, že včera budeme točit, to nějak nevyšlo spolu, že vlastně to je ten člověk, který vlastně se dostal na 3000 jenom, když už je 14. level, protože jsme spolu jeli na Falconake, ale on tam nějak vlastně nevím, co dělal, ale no, to se stane, že prostě tam dva navijáky zničil. Vzalo mu prostě ryba větší, než jsme čekali, opravdu na začátku. A protože to nějaký 3 měsíce předtím nehrál, no, tak než prostě povolil brzdu, tak prostě zničil dva navijáky po sobě. Takže jsme museli odjet, no a tím pádem se musel koupit oba dva navijáky nový a dostal se prostě na 3000, takže de facto je bez peněz. Proto jsem, pardon, de facto začal tady to točit kvůli němu a ani jsem nečekal, že budu mít takovýhle jako docela sledovanost tam, jo. Takže za to vám děkuju a už teda přestanu kecat a jdeme hned na věc. Jak jsem minule říkal, my jsme se museli dostat na level, aby jsme si mohli koupit nějaké to vybavení. Pardon, já jsem nějaký trošku nemocen, takže dlouho mluvím, tak mi to dráždí ke kašli. Takže, co jsme to chtěli? Hlavně je teda, jak jsem říkal, ty sandáti berou pouze tady na ty failové věci. Jo? Je to spona, pak jsou tam nějaký ty žížaly umělý a tak dále. Ale my to nemáme level. Takže si musíme koupit tu sponu. Co si teda koupíme, to je základ. No. Potom teda na ty sandáty potřebujeme nahazovat 50 metrů. Peníze máme. Takže si koupíme další prut. Já jsem tady koukal tady na ty dva pruty. A to je de facto to samé. Ale je tady jeden rozdíl. Musíte taky koukat tady, co tam vlastně budete dávat. A my když se podíváme, na co to budeme chytat. A musíte myslet trošku taky do budoucnosti, protože tady ty prut už je celkem slušný. Ten už nám vystačí potom i na dalších revírech, ten už potom používat moc nebudeme, budeme používat tady to. Pak si koupíme ještě tady to vlastně na pstruhy a už budeme vlastně tady na těch menších rybách do těch 2 kg budeme používat jenom tady to. Takže, když se podíváte, na co budeme chytat. Podíváte se třeba jen na ty spony, jo, tak do budoucnosti. Tak my vlastně pojedeme a začneme vlastně chytáme teď na ty 7 gramový, jo, takže mi potřebuje 7 gramů, aby to zvládlo. A aby to zvládlo teda potom, protože půjdeme potom chytat nějaký větší ryby, že jo, časem, takže to potom budeme chytat tady na to
tady na to. Takže my potřebujeme, aby to zvládlo i 21 gramů, jo, protože tady na to se chytá potom velice dobře na Michiganu, třeba ty štiky. Tam už jsou potom jako mackové opravdu, jo, teda větší, no, tam jako to chce tu trojku háček minimálně. Takže potřebujeme 7 až 21. Jo, takže když se podíváte na ten průd, tak tady ten má bohužel jenom 14. Jo. Tam bychom prostě tu 21 už dávali velice těžko. Jo, takže já prostě chytám tady na ten velký spin. No. Takže ten si koupíme. Na to si musíme nasadit nějaký naviják. To znamená, že si koupíme zase nějaký lepší, že jo, peníze máme furt. Takže takhle koukneme, já jsem na 10 levelu, podíváme se, co tu je. Tady ten je velice dobrý, ale je pomalej, jo, což jako není moc dobrý. Lepší je ta 5-1, 5-4 je ještě lepší, jo, takže já si myslím, že tady ten není špatný, nehledě na to, že se nám tam vejde poměrně hodně té Saturny, jo. Tady na ten sice se vejde víc. No, Inspire Cast a Inspire Slim, teďko teda trošku váhám, který si koupit, protože tady ten teda má lepší ty převody, tam budeme mít teda větší možnost toho 25 100 metrů, no já myslím, že nám to bude bohatě stačit, ale jo. No. Takže trojka 100 metrů, 25, no drahej je dost teda, jo, tak jako tu ten, no. Ten je až zbytečný, ale je zase pěkně rychlej, no, to je opravdu na tu jedničku, potom už budeme točit, to se potom líp prostě i přitahuje všecko, no, takže dejte. Sice tady ten má větší buben, jo, že by se nám tam toho vešlo víc, tý stovky, že jo, protože tady ten, tam dáte 100 metrů vlastně 30, jo, když to tady dáte 100 metrů jenom 25, ale to nám bude stačit, jo, bohatě. Jo, takže si to koupíme, že vidíte, že ty prachy už jako začnou teďko opravdu chybět, jo, už se musí opravdu koukat, aby jsme se dostali někam do průšvihu. Bohužel, no, bylo by dobrý vozit sebou 3 pruty, ale tady vlastně bohužel teďko to, dřív to bylo levnější, teď 3 pruty jsou až tady na 12, to je to nebudeme, teď už jako bych vůbec goldy neutrácel, protože si je budeme šetřit, a to si z jednoho velkého důvodu, jedinýho, že my si jednou budeme kupovat ty crankbaity. A tam jako vidíte, že ty jsou teda hlavně za goldy. Začíná to až potom někde nesmyslně až na 26. levelu a to já už nechci, já už budu chtít potom někde kolem 20. levelu. Jo, a to vidíte, to je ten nevýborný, jo. To je ten nevýborný. To jsou prostě výborný návnady, zaprvé se na to výborně chytá, jako nemusíte nic jako nikde přesekávat. To prostě točíte jenom, občas povolíte třeba, když chcete pohrát s tou rybou, ono to vyplave a zase přitáhnete. Ale vidíte, že 35 zlatáků, takže to už neutrácejte, opravdu šetřete si tady na to, protože to jsou fakt výborný, to je oba dva, jo, oba dva. Na Michiganu hlavně potom, na ty muskie, nebo jak se jmenují, jsou prostě ideální tady to, jo, takže tady oba dva, ty 2,5 metru, 3,5 metru, skvělá zážitost. Takže vidíte, že ty goldy budeme šetřit, už nebudeme utrácet. Takže máme teda prut. Já teďko přemýšlím, ale protože jsem chtěl ukázat ještě, protože to jsem jenom zapomněl, protože jsem kupoval vlastně ten malý splávek, že jo, protože tím se potom nechá měřit ta hloubka. Nakoupali jsme si tady teda nějaký ty ryby, takže zkusíme teda i na tu plavačku. Ještě jsem zapomněl vlastně minule tam vyměnit tu Saturnu, jo. Protože my tady máme tu 18, která nám tady leží, že jo. Úplně zbytečně, jo, a byla, na tom, a byla tam vlastně tady na tom, jo. Takže proč tam mít, a je hlavně na 21, to je vlastně slaboučký, jo. Takže si tam takhle vyměníme. Ono toho vlastně není víc, jo, takže ona tam byla, takže, ona to, takže to takhle vyměníme. Jde a teď, to je přesně to, co jsem říkal. Nechápu, proč to nejde vyměnit. Někdy to jde, někdy to nejde. Jo, prostě nerozumím tomu. Jo. Budu to muset všechno sundat, jo, a znova, takže prostě, no, takhle sundám, ono se mi to všechno sundá a
a teď, ale někdy to prostě funguje, někdy to jde, no, nechápu proč. No, takže to takhle dáme zpátky, dáme si tam teda zpátky ten, dáme si tam zpátky nějaký háček, tyhle ty pecky tam dávat nebudeme, dáme tam teda nějaký háček už to větší, no, tak. Jasný. Tak toto by máme takhle připravený celkem, nepotřebujeme nic jiného, můžeme si tam dát takhle třeba už tu rybičku, aby nám to nesvítilo červeně. No jasný. Tak. To je proto, já vám právě ukážu, proč jsem si kupoval tam ten tenký spárek. Protože tím se dobře potom měří ta hloubka, protože hodně dotazů v té hře je na to, jak hluboko, jako mám dát hloubku, že jako mám dát dep, prostě jak hluboko se chytá. No, obecně platí, že nejlíp se chytá prostě na dednem, jo, těsně na dednem. To platí ve skutečné rybařině, to platí i tady. Takže proto tam potom dáme tady ten a zkusíme si hloubku a když se nám to... Tuhle ten on sice mi to psalo, že jsou ty rybičky na něj moc těžké, stejně by to plavalo, jo. Takže když tam dáme tady ten a uvidíme, kolik se nám to potopí a podle toho si to vyštolujeme tu hloubku a dáme si tam potom tady ten tlustej, ten už je optimální, že to už nic nepíše. Když tam na tuto lidi, tak mi to píše tuto. Nejlíp se to zkouší právě na tom nejtěžším, zná tady na tom, no. To je nejtěžší a to vám jde okamžitě ke dnu. No. No, takže na tom se to nejlíp, potom se to kupoval taky. A my to budeme později to budeme potřebovat, protože později si zkusíme třeba nějaký ty sumce chytat a na to se to chytá nejlíp. No, dobrý, takže to je tuto. Teďko teda já bohužel nemám na tři davy nějaký, jo. Takže já teda ten teda budu muset teda sundat. Jo. Když nerád, no ale nedá se nic dělat. A dáme tam teda tady ten. Dáme tam teda ten, že jo, ten, tady ten naviják. Šupneme. Jasný, no, to jsou prostě smysly tuto tady. No, to s tím je to, že to je vždycky. Takže ten kalisto nám tam zůstal prostě, takže nám to nešlo. Tak, dáme si tam tady ten naviják. Teďko ještě teda teďko, co s tou šnůrou, jo. My máme teda 3,5 kg naviják, zprvu 3 kg naviják. No, já si myslím, že to nebudeme řešit. I když teda já jsem na 10. levelu, můžeme se podívat teda, co tam máme teda za možnosti na tom levelu. No, to je to, co máme, že jo. Takže to máme teda, máme 20 teda fluoro. Tu jsme si koupili minule. Takže myslím si, že nic jiného tady, to je lepší, jo. Protože tady je 23, 36, to už je moc, to bychom zničili naviják. Takže, a tu to je malý, jo. Tady je hrozný skok, prostě 1,8 a pak je až 2,6, 2,7, jo. My jsme si kupovali, že jo, tu průhlednou, tady tu vlastně, že jo, tu dvojku, no, tu vlastně máme tam ještě nějaký metry, takže zatím tady prostě nic lepšího není, jo. No, tady prostě to je všecko slaboučký, na 10. levelu potom, a to je za goldy všecko, no, tady to, jo, ale to jako říkám, to nemá smysl kupovat, to máme, jo, zatím. No, to je sice za nemání peníze. Kdybychom to neměli tamto za ty goldy, tak bychom tuto koupili. Ono by se nám tam teda vešlo nějakých 120 metrů, kde tam bylo 25, že jo, nebo kolik stávě 100 metrů. Takže až potom. Ale zase 150 metrů nemá cenu kupovat, jo, to je lepší. Když není zbytí, tak jo, ale to je lepší si počkat aspoň těch 300, abyste to mohli třikrát nebo dvakrát natáhnout, jo, aspoň. Jo, protože to je zase peněz hromadu. Když jako ten vlasec, já tomu říkám Saturna, omlouvám se, já jsem ze staré školy, když se to jmenovalo Saturna, to se to jmenuje jinak, že jo. Takže tuto tam dáme, no, takže tam dáme normálně teda, dáme tam normálně, máme tady ještě 230 metrů, že jo, takže tam natáhneme, no 125 metrů nám bohatě stačí, to je nádhera. Jo, takže to takhle stříhneme. No a dáme si tam hned teda tady to, aby jsme to tady nenechali někde. Máme ještě místo. Takže to v pohodě, tady jsme plní, to si necháme u sebe všecko, kdybychom něco utrhli. Vidíme se, co nám zůstalo doma.
z toho nám bylo toto, toto nepotřebujeme, to bychom mohli klidně vyhodit, ale to nemá smysl, to, to už nikdy v životě chytat nebudeme. Nevím, proč tady máme teda tuto. To jsem nepochopil teda. Jo, to je, jo, to bylo z toho háčku, jasný. Tak to tam můžeme dát zpátky. Tak. Tak, dobře. Takže si myslím, že jsme připravení zase vyrazit. Ten máme na 10 kilo, ty háky, ten vezírek, ale ono tady, jak jsem říkal, nic hodně moc není, protože zase bychom za to dali nějaký 2003. A nachytali bychom třeba o 2 kilo víc. Říkal jsem tu bundu, ale zatím ji nepotřebujeme, že jo, zatím místa máme dost. Tady ten je 12 kilovej. No a tady ten teda je 15 kilovej, no. Tak jako, uvidíme, jo, jako, ale zase vidíte, že to stojí hromadu peněz, jo. A těch peněz už teď jako nebude nikdy nazbyt, jo. Je to jsou potom hrozný jízde, jo, to jsou hrozný peníze a já bych potom chtěl tu ten aspoň, jo. No, takže já si myslím, že vyděláme dost i s tím 10 kilovým zatím, jo. Kdo chce, může si ho koupit, když tady budete mít jako o nějaký, jo, klidně. No, ale mě to líto, protože tam ten zase vyhodíme, jo. No. Vidíme, jak to půjde, když tak si ho koupíme tu ten, no. Jo, ten už jako na 4 kg, ale takový ryby tam nejsou, prostě, jo. Tam jste viděli, že to je do kila všecko. Když pak jsem tam chytil jednu štiku, jo, ta už nebyla jung, ta byla normální a tam měla asi 1,75 kg, jo, ale to se nám tam bohatě vyjde. Tak, to se už půl hodiny kecám. Hlavně abych něco nezapomněl, já myslím, že ne, máme všecko, protože já, jak říkám, jo, vždycky to chce dvakrát si to překontrolovat, jestli to máte nějak vyvážený, jestli tam máte správný vlasec, jestli teda máte kam, do čeho chytat, jste to nechali doma, to se mi taky jednou stalo, jo, jste v čudu, že ho musíte zpátky. Když teď to myslím i varuje dokonce, jo, když to nemáte, že vás to varuje, co dřív mi dělalo. Na ty štíky taky, kdyby vás tady, jo, protože ty candáty berou opravdu jenom v těch vrcholkách, jo, vždycky, jo. Jo. Takže když se podíváte na to počasí, jo, zase nám máme to blbý, no. Jo, takže tady, nevím, jo, tady to prostě bude brát hodně blbě, jo, ale lepší to, protože tady možná budeme chytat štíky a potom tady vždycky v tom úseku největším to zkusíme na ty candáty. A jinak jako tady v těch mezidobách, jo, můžeme chytat ty štíky. No, uvidíme, jak to bude. Takže hold, jedem. Doufám, že jsem nic nezapomněl. Říkám, škoda, že nemám teda na ty tři pruty, no. Tak. A teď ty candáti se chytají oficiálně, nebo všichni to chytají tady odsaď, jo. Takže si ukážeme, jak se to chytá tady odsaď. A pak vám ukážem svý místo, no, který teda je stejně dobrý, minimálně stejně dobrý. A máte zase, jak říkám, dvě místa, jo. Jo. Teď když se pojdu na tu mapu, tak vidím, že teda ještě zatím teda to asi nepůjde, jo, ale můžeme to zkusit. Jo. Vidíte, že tady všichni stojí na tom místě, jak jsem říkal, jo. Kde se to chytá. Já tady takhle mezi ním prostě zprostě vlezu. Mám tu sponu. Jo. A hází se to tady, že vidíte ten nejvyšší strom, tak měřím tou špičkou toho krotu. Tak tady vlastně dá se říct, že tady odsaď jsem. Důležitý je, že vidíte, že tady ten, ještě vám ukážu, vidíte, že tady ten je lepší ten naviják, jo. Že prostě má víc těch možností, nemá tam jenom třeba pět jich, ale už jich tady má víc, jo. Jo, že to má těch víc ložisek tam a nevím co všecko, takže a je i rychlej, jo. Ale vidíte, ten naviják je fakt dobrý. Takže si takhle trošku přidáme. A zkusíme to přímo na ten strom. Hází se to co nejdál, jo. Opravdu berou až nějakých 50 metrů. Takže to chce prostě, proto jsem si koupil, dítě, tady ten prut. A teď právě je ta chvíle, že teď tam už je velká hloubka, jo, a teď a ono mi to spadlo. A teď to chce tu techniku teda lift and drop. To znamená opravdu to nechávat
Víte, tady ten je, vidíte, a tam je teď nějaká díra, že ono to padá díl. Nechávat to na tom měle, že prostě. Přitočit, zaseknout, pustit. Přitočit, zaseknout, pustit. A nechávat to opravdu spadnout až na to dno. Díky tomu, že tady ten naviják je hodně prostě rychlej, tak já už můžu de facto... A? Že by? Měli štěstí? To by bylo jako velký štěstí, jo? To by bylo opravdu... To bych si klepal na rameno a říkal bych si, že jsem borec. To by to byl sanda. Ale může to být štika, ale asi to bude... Protože tady na tu sponu fialovou chytnete i tu štiku, chytnete i okouna, jo? Tady vedle mě nějaká levitacíka taky ty valeje chytá, jo, tady vedle mě, že jo. Takže vidíte, že už tady teďko ten naviják i ten prut má co dělat. Že nejvíc teda ten vlasec, jo, ten je nejslabší. No a máme okouna, jo, takže vidíte, jo, okouna, sandáta, já pořád okouna, jo. Takže vidíte, a teď když se podíváte, je to prcek, jo. No, není to nic velkýho. Vidíte, jo, 1,31 je takový průměr, bych řekl, jo. A kolik je za ně XPček, jo? A kolik je za ně peněz. Už jsme zase o level dál, že tady těch ryb, jako když, jo, a tam, a když chytnete tropy o tom nějakýho, tak dostanete třeba 200 XPček, jo, to už prostě se vyplatí. Vidíte, jak jsem poskočil, byl jsem tady, a už jsem tady, jo. Takže to se vyplatí. No, takže osvědčilo se to, takže jdeme dál. Zase počkat. Tady, kdyby vám to nepadlo na to dno, tak si prostě tím kolečkem sjet takhle vlastně tady na tu značku. Ono to padne časem, no. Ale vás to tak... A můžete si povolit. Klidně to tam nechte chvíli, že? Aspoň dáte té hře ten čas na to, aby vám toho nějakého zase toho candáta tam přihrála, no. A trpělivě pomalinku, tak hezky počkat si, až to spadne. A zase... Proto jsem už tu techniku ukazoval na ty base, a protože tady na tom je to fakt důležitý. Tady když budete furt tahat, neříkám, že ho nechytnete, jo. Ono to skočí někdy jako i... Ale ta pravděpodobnost je opravdu má, mám to vyzkoušený. Zkoušel jsem různé techniky, jo. A musím říct, že tady ta technika byla úplně nejlepší. Máme tam dalšího. Viděli jste to a viděl jste, že na to skočil, když to zrovna padalo k tomu dnu, jo. Jo. Takže tuto to opravdu funguje, jo. Když budete furt točit, nebo ten stop i go používat, zastavovat, tak to nechytnete, prostě, jo. Máte pravděpodobnost 10%. Tady u toho máte, když tam ta ryba bude, tak máte 90% pravděpodobnost. Vidíte, a že tady už bojuju, jo. Tady už opravdu to chce, ten 3,5 kg naviják. Dál prut a 3 kg naviják a prostě tu Saturnu 2,7. Vidíte, že ta Saturna svítí nejvíc. A máme tam dalšího, ten je trošku větší, jo, vidíte, a už to jede, už se to prostě... A tady prostě ten vezírek naplníte, jo. Ale ten poměr těch peněz tím kilám je mnohem lepší, jo. Takže tady, když nechytáte 10 kg, tak nedostanete ani 1200, nedostanete třeba 2000 a už se to vydělá. No, takže krásný, když to chytá, tak já od se odcházet nebudu, protože jako na dva záběry, 20 dárty, to jsem jako v životě neměl snad ještě, jo. Mně se zdá, že tady ten nevír trošičku posílili, že vůbec to jako bude jako nějak jako líp. Než před tím měsícem, když jsem tady byl. No a to, prostě ten sandát zabere nejčastěji, když vám to zrovna padá k tomu dnu. No. Proto se to nechává na to dno padat a proto se tam má jako chviličku počkat. Jo.
tom čase mezi tím rybařením můžete trávit třeba tím, že můžete číst ten chat, občas se tady najdou, a teď jsem ho tam měl, spadlo to, protože jsem byl netrpělivý. A vlastně jsem to nechal dostatečně dlouho ležet, si myslím. No tady už jako, jako občas se chytne i blíž, ale málo kdy, no. Většinou se chytá kolem toho 40. metru, proto jsme kupovali tady ten dlouhý průd, protože s tím, neže by mi nestačil ten 3 kg, co jsem měl předtím, ale prostě s tím bych těch 55, 60 metrů nenahodil. Tady ten naviják je taky výborný, vidíte, to má vedle mě taky. No. Takže tady to je prostě účel tady tý. Ale jako vydržte až klidně úplně fakt do konce. Protože tady třeba na to může skočit ten lukou, no nám to skočí štika, jo, tady prostě to, no, teď už to ne, to všechno zbytečný. Tady jsem vysoko. Tak to je jedno místo. Vidíte, že on teda to zkouší různě, jo, a můžete to házet potom takhle třeba ještě trošku doleva víc. A pak vám ještě ukážu jako druhé místo, kde se to chytá. No zase, jde, čekám, no a když nechci čekat, tak takhle trošku, jo, povolím, ono to spadne, dotočím si a začnu. A fakt to chce v té vodě klidně počkat chvíli, no, vůbec nic se neděje. Na to mě je to prostě nechat. Je to o té trpělivosti, jo. Teďko, že to takhle dlouho padlo dolů, jo. To znamená, že právě projíždím tu díru, kde ty candáti jsou, jo. Tam je jakoby taková díra ve dně. A tam to prostě bere nejvíc, jo. Takže v tom místě klidně jako můžu jako i zpomalit a opravdu si to zkusit, jestli to tam něco ve mně nebo ne. A potom, jak mi to zase už jako nelítá do té výšky, tak to znamená, že už jakoby to stoupá, to dno nahoru, jo. Jak to padá rychle, jakoby, jo? Protože to dno už jakoby stoupá nahoru. Proto to tam hází a proto teda, no vidíte, teď už třeba jsem ten svůj příděl tady v té pětiminutovce, desetiminutovce už jsem vyčerpal, jo? Teď už mi prostě neveme, že tam ani není, jo? No opravdu jako těch ryb, tady těch candátů vám to nedá jako těch štích, že tady nachytáte prostě za 10 minut, jich nachytáte 5, jo. To se nestává, tady chytnete ty 2-3 a chce to teda měnit to místo. I když projíždím vlastně de facto, až uvidíte, odkud se to chytá. Na to místo jsem přišel náhodně, protože tady prostě bylo 8 lidí a já jsem se sem nevešel, jo, na ten můstek. Nebo vešel, no, ale oni potom ty lidi prostě si skočí před vás, nevidíte nic, jo, prostě, nebo když někdo je zprostej, tak si vleze prostě přímo před vás a vy vlastně nic nevidíte. No, je to takový opět. Takže já vám ukážu ještě jedno místo, když potom je ten můstek plný. A to je úplně zase to samý, protože to na to jsem prostě, protože jsem tam chytal prostě ty štíky. Je tady nemá prst, prostě si zase vlezete k mému oblíbenému pařízku. A tady se to hází, ale jo, protože vlastně jste víc vlevo, tak to házíte víc vpravo, jo. Ale tady prostě poždíte ještě jedno místo, kam prostě házel přesně ten člověk, který taky chytal. A ten to házel jakoby támoce, ty já chci sem někam, jo. No. To zná to místo, ještě jedno je tady někde, jo. Nebo tady takhle někde, tak tady někde třeba blíž, jako. Takže já jsem to prostě takhle vzal a takhle jsem to hodil tak tomuto polu. A ejhle. No to tam bude taky. Zase počkáme, až nám to spadne. Můžete si couhnout. A můžeme jít dál. Nevím, jestli to teda jako bude brát jinak než ty lávky. A mě to tady bralo taky prostě. A bralo mi to, bych řekl, i víc. A je to vlastně jakoby blíž, protože tady jsem dál od toho místa. Takže tady musím projíždět teda nějaký ještě jiný, no, to spodnovací místo. Já pořád říkám spodnovací, se obmluvám. Tady se nic nespotuje, nikdo vás nespotuje. Tady se tedy prostě někdo objevuje. No,
Vidíte? Na 30 metrů, jo. Ještě jsem vám chtěl teda ukázat, ale no, to ani musím ukazovat, stačí jsem to říkal, jo, jak se potom měří ta hloubka, teda, když byste chtěli chytat na ten, taky se tady nechá chytat. Ale to je teda, no a dobrý je, jo, je to, byly to tropy, vidíte, a taky jsem za ně dostal docela dost, jo. Takže skočil na to trofy. Jinak pochopitelně tady to není dogma, jo. Tam to hází, no, to je prostě k tomu, že si to vyzkoušet, že je to teda... Je to teda bere, jo, tak to... No, a jsem tam, jo, to je přesně ono. Byli jste 53 metrů. Je to teda něco malého, protože mi to teda takhle jede. Buď je to teda malej, anebo teda je to něco jiného. Občas to tam veme taky něco jiného, jo, to je prostě. No, nějaký prce je tuto. Jasně. Takže já to zkusím takhle ještě dál s vámi pro srandu. No, musím říct, že tady na tom místě, teďko co jsem toho tam nachytal víc, než tam na tom. No. Na tom teda oficiální nebo. No. A další. A tuto bude volnož. Protože už tak už pěkně bejčí. No vidíte, že ten prut mám jako v rezervě. Můžu si ještě přidat malinko. Takhle to ještě nevadí, jo. Takhle to ještě furt ta Saturna vydrží. Nesmí to prostě dojet do červeného až nahoru. Jo. Ale už je to prostě na hranici, jo. Už je to na hranici. Jo. Je to možná zbytečný. Ona potom ta Saturna, jako když je v tom oranžovém, tak se mi zničí, jo. Vidíte, že mi hned... ujela na 98%, jo, a to je nové. Je to zbytečný, asi to tam dával, tak je to tam takhle. Si se to budu tahat, já nevím, 10 vteřin díl. Jako. Ale potom, když je to ještě těch oranžových dražitostech, tak no, vidíte, že to tady funguje taky, jo. A dokonce vidíte personál rekord, 1,372, no, až potom vytáhne 2 kilovýho, tak už to bude paráda. No a vidíte, už jsem za půlkou. Hmm. Tady to trošku nevýhoda, tady potom je trošku nevýhoda v tom, když budete mít nějaký ten větší vezírek, že budete muset přetáčet se, jo. A to je přesně, tady už to nejde, tak jednoduše, jo. Vidíte, jak ta Saturna se napíná, jak to tam padá na to dno, jo. Jo, a zůstal jsem na 63, jo. Kdybych s tím tahal různě a různě to nějak jako se zkoušel dostávat na to dno, tak je dobrý tady si prostě couvnout, protože tady opravdu ta zájemnost je hodně důležitá. Je to prostě daleko tady hodně. Je prostě 30 metrů od břehu, teď jsem tam něco měl. Ale aspoň takhle, když vám to tam spadne, je to náhoda, jo, je to, není to nějak zavinění nějakou blbou technikou, když, nevím, možná taky trochu, když to třeba nechám málo na tom mě, ale většinou je to jako nějaký, prostě ta hra je tak udělaná, že to občas jako, aby to bylo zajímavější, to spadne, no, teď zase. Aspoň já nevím, že tam ty ryby jsou, jo. No. Jinak jako v tom prvním dílu jsem se tomu hrozně divil, co mi to tam píše, tak jako je to tím, že jsem byl právě nízký level a ono z začátku vám to ukazuje za prvé, jak ten splávek, kdy máte teda sekat, jo, ještě v tom tutoriálu a ještě potom chvíli potom. A tady to, když vy začnete poprvně, když jste prostě začnete tu hrát úplně od začátku a začnete právě, tak vám to tam právě píše, když ta ryba, v té pozdější fázi hry to vlastně poznáte tím, že vám to jakoby škubne, jo, že se vám to na chvíličku rozsvítí.
že ta ryba nám teda spadla. Dojedu až do konce, protože můžu chytit tady nějakýho toho. Když chytíte potom nějakýho toho vokouna, který je teda trofy, které tady jsou trofy vokouny, kde vidíte, že se chytají. Tak za toho máte taky, jo, třeba 70 vteček. No, takže tady to je druhý místo. Takže celkem není teďko... Já vám ještě ukážu teda, kde se chytají potom teda. Vyzkoušíme si to dno a když už jsem si vzal ten prut na tu plavanou, tak ho taky vyzkoušíme. Ježiš, já jsem blbý, já jsem to nepřetočil. Já mám tady hrozný problém při tom natáčení, že jak začnu povídat, tak mám trošku problém potom dělat, já jsem takový, jak já říkám i v práci, já jsem takový jednočinný stroj, takže já nedokážu dělat dvě věci najednou, to prý dokážou ženy hlavně dělat, že dělají víc věcí najednou. Já prostě jak dělám jednu věc, se soustředím na jednu věc, tak potom zapomínám se soustředit na tu druhou, no, takže já budu povídat třeba teď, a teď jsem třeba zapomněl, že to mám nechat chvíli na to mě, no. Takže jsem projel to prostě místo nejlepší moc rychle. No, teď jsem tam něco měl, už po druhý. No, teď je tam nějaký drn, což mladí, zase to nechám klidu, si to nechám spadnout. Jako už se mi povedlo chytit tady třeba i 20 metrů od břehu, jo. Ale teďko tuto takhle, že jsem chytil první dva nebo tři a potom třeba 5-6 nic, to je normální, no. To je u těch standardů úplně běžný. Tady nemůžete čekat, že prostě jako u těch štík, že co záběr to standard, jo. Takhle to prostě nefunguje. Jo, jsou teda borci, který pochopitelně to budou tát, no, to zase. Teď prostě se hra rozhodla, že mě to bude prostě spadávat, jo. Takže teď mi to prostě dva náhazy nebo tři náhazy po sobě padlo. Tak, a já jsem vám teda slíbil, teď to jsem chtěl, tak vám ukážu, ty štiky se chytají, tady na ten proto není úplně nejlepší teda, jo. To jako na tom to nechytejte, tady to prostě byste si museli koupit nějaký normální. Já se teda F11 přepnu teda na normálního modu. Tady takhle si zkusím naběhnout úplně co nejblíž. A ty štiky se chytají, tady je to třeba tadyhle, jo, takhle zatím někde, jo. Já nevím, jestli tam nahodím tady s tím, jo, to je prostě to, jo. Ale aspoň mám někdo, jak se vlastně zkoumá ta hloubka, jo. Takže já si tam dám prostě ten nej... Mám ho tam, jo, dám si tam tady tu těžkou návnadu, on mi to napíše, že jo, to je v čudu, že se mi to potopí. Zkusím teda nějakých 100 cm, tady ta hloubka asi moc větší nebude. No a teď se mi to zase přepl zpátky, že jo, takže musím znovu F11, že tady ten proto nastavený, aby teda, no a zkusím to takhle nahodit co nejdál, ale nechám, no to je špatně, no, takže to. No a teď vidíte, že se mi to potápí, no když se podíváte tady. A vidíte, že se mi to potápí celkem dost, jo. To úplně to zmizelo, takže tady ta hloubka je mnohem větší. No, takže takhle si vyzkoušíte prostě tu hloubku, jo. Tady ten prut, to je šmejt, jo, to prostě, tady to prostě nefunguje. Takže já si počkem tam třeba, myslím, že tady se chytalo na 150, jo. A znovu to zkusím. No, potápí se, ale už to není, jo, ale už vidíte, a to je ono. Takhle to přesně má být. No, takhle, když vám to zůstane, tak jste úplně přesně zjistili tu hloubku, kterou máte mít. Takže já to vytáhnu, dám si tam teda nějakou kačenu, rybičku, který ještě nemám teda, takže si tam dám ten největší správek. Dám si tam teda rybičku, nechám tam těch 150, no a takhle prostě přijdete na tu hloubku, kdekoliv. Zase musím F11, a tady bych potřeboval nahazovat minimálně takhle někam sem, jo. A ne sem, jo. Tady prostě je prd, jo. Tady jsou ty štiky taky teda, jo, ale nahazuje se to potom takhle někam prostě sem do těch prostorů a bere to taky, jo. Nachytáte ty štiky taky, jo.
tady na ten prudě na hodě 18 metrů, tady byste potřebovali nějakých prostě minimálně. Ale vidíte, že tady s tím správkem už tam nahodil prostě o 5 metrů dál. No. A ještě bych potřeboval, ale ještě bych potřeboval takových aspoň 3-4 metry a nahazoval to trošku víc doprava. No, za to, prostě za tu trávu, no, tam se to hází, tam to bere. Můžeme to tady chvíli počkat, už zase natáčím dlouho. Zase na začátku se zbytečně kecal. A zase omlouvám prostě, já jsem, no, ale zase já chci z toho co nejvíc vám říct. No vidíte, jak tady co je. No, tady to ani neseká, tohle ten prud prostě, jo, to je... S tím musíte takhle trhnout, abyste něco sekli, no, to, s tím trh. A on tam zůstal, no, nějaká čudla. No, je tam, no, vidíte, takže vidíte, že na ty rybičky to funguje taky, ale... No, ale musíte kupovat tu nádnadu a musíte, s, jo, ale tady ten brud na to teda není, jako, no. Ten prud je prostě na těch 10 metrů chytat, na ty sluníčky, tam jsme ani nebyli, protože předpokládám, že tam, jako... Na tom revíru, kam se chodí vlastně asi od třetího levelu. Taky. Ale tam na těch sumečkách se nedá moc vydělat, jo? Protože oni díky tomu, že jsou... Tam ten poměr prostě těch peněz, který váze ty ryby, je hrozně nízká. To znamená, vy ten vezírek naplníte velice rychle a prostě máte za to prd. Vy musíte přetáčet, tam už se přetáčí, že jo, ten čas, prostě, když máte plný vezírek. Takže vy tam strávíte 3 dny a přivezete domů prostě 2000, no, to je špatně. No, tam je to hezký, chytá se tam dobře, musíte hodně nahazovat, naučíte se tam nahazovat, protože tam ta voda teče, že jo, že tam to prostě splavává. No. A teďko nevím, jak se ta právě Missouri, jak se to jmenuje ten rový druhý. No, je to prostě těsně tady nad tím rybníkem, co je zadarmo, jo. Tak tam se hodně chodí na začátku, ale já jsem tam taky chodil, ale sumečky si zachytal, je to tam docela dobrý. Jsou tam teda i dravci, nechají se tam chytat dravci, jsou tam potom na tom spodním, jsou tam se nechají chytat právě taky na žížalu a tady to nějaký dravci, ale myslím si, že tady to je lepší, jo, ten New York je lepší, vydržet na tom základním revíru na těch basech zadarmo a potom jít sem rovnou. No. Viděl jsem nějaký video, že tam někdo něco chytal, ale... No a vidíte, že tady prostě tak jako nechá se to, ale, jo, ale na tu zpětku to prostě vyrzí. No. Tady by se to muselo házet prostě o 10 metrů dál. A mít tam větší háček prostě a než tu jedničku, nějakou tu dvojku, tam dá trojku. Možná ty větší ryby už, jo, ne ty malý, ne ty větší. A viděl jsem tady nějaký prostě borce, nějaký na 30. levelu, že tady prostě tam házel nějaký ty šenery, ty větší ryby. Měl tam kačenu, měl tam prostě nějakou trojku háček a tahal jedno prostě toho, dvoukilovýho, 2,5 kg za druhým, no, taky se to nechá. No to ne, to mi nebaví, s tím to čumí ve štěčkaš. Takže takhle, no, takže jsem vám ukázal vlastně ty dvě ty způsoby, kde se to nechá. Jeden je tady odsaď, háze to takhle tady vlastně někam sem do těch míst. No, můžete dál, můžete blíž, no, zkusit. No a ten druhý, a vidíte, že už je tam plno, že tam prostě jako si těžko člověk potom dostává mezi ně, no. No, ale co to tady je. No vidíte, že tady je ta dvacítka, ten vždycky, když se podíváte, nevím, co teda chytá, ale... No a tady se to potom hází takhle na ten velký strom, no. No, takže takhle. A opravdu používat teda ten systém, že to spadne na dno. Musíte počkat chvíli, nebo takhle si povolit. Trošku ten vlasec. Ono se to napne. Vydržet. No, to už se to napne. A jec. Tady to jde do ty díry. Tady na tom 50 metrů. Od 50 metrů do těch 40 to prostě bere. Když máte štěstí.
Já jsem štěstí měl na začátku, teď už ho mám. Teď tam zase něco připadlo, že tam něco bylo. Když to přestane brát, tak si tam prostě nasaďte i na tuhle ten prut, prostě ten, no a vidíte, že ten, můžeme kouknout, kam on to hází. No a teďka to vidět nebude, ale podle toho vlastce, no jako já, myslíte to, že mi to spadlo samé, no. Takže to je přesně ono. Jak vidíte, čeká, jo. No a teď, vidíte, a zase nechá na dno. A potočí. Jo, úplně stejně, stejná technika jako já. No a to je nějaký borec, který vidím, že má tu vestu vlastně z toho vlastně. To bylo balíček před rokem, kdysi dávno, když tam asi ani není. Takový barevný prut, barevný, to si koupil za Golden. Takže to už je hráč, který to určitě hraje, jo. Takže tady ten balíček tam býval, když já jsem začínal, tak mi ho nabízeli taky. Teďko tam nabízí ty modrý, jo. Takový modrý prut, modrý. Tam děláte teda nějaký věci. Toto video bude mít hodinu, já. To bude, jo, takže já to budu muset ustřížit, jo, prostě ukončit. Vidíte, že teďko se nic nechybí, jo. No a tady, když se potom podíváte na tu mapu, tak teď by to jako jak tak mělo brát, ale prostě lepší je to tuto, jo. Tady se nachytá víc, tak já se musí přetočit, jo. Znamená, když půjdete tu z toho dne sem, tak to nedávejte na 6. hodinu, jak to normálně napadně, ono by vás to potom nepustilo, jo. Tak to dejte před 5, jo. No vlastně nějaký čas tam budete mít, teda. A než dojedete tuto, tak se vám to snad vymluje a budete tady moci potom odskočit zase se mnou. Takhle se to dělá, no. Jo, takže to bylo asi všechno. Tak se mějte. Čus.